Výroba nákladních automobilů v Mnichově Hradišti probíhala od roku 1951. Samostatný národní podnik Liberecké automobilové závody byl ustaven 1. ledna 1953. Jeho součástí byl závod 02 v Mnichově Hradišti s vývojem a montáží vozů Lias. Tvořily jej objekty v Vaškově, dále pak objekt zvaný Jednička a provoz v Loukově. Tam se přivážely plechy, jež postupně prošly nástřihem, lisovnou, svařovnou a lakovnou. Komín se stavěl pro novou kotelnu, která se v té době taky postavila. Bylo to v roce 68, projekčně to začalo, a 69 se začalo se základama, a v 70. roce se to dodělalo. Stavěla to Teplotechna Olomouc, takže s nima jsme byli pořád ve styku. Přijeli, postavili. Mělo to 84 metrů, plus jeden metr byl hrmosvod nahoře. Takže 85 metrů, no. Ať jste z které strany, tak prostě, když jste viděl jasný komín, tam je to domů, jo, protože to bylo vidět od Ještěda až prostě tadyhle po Kosmanosi, kolem dokola, no. V Liazu pracovalo velké množství různých profesí a pracovních kolektivů. V době svého největšího rozvoje hradišský závod zaměstnával více než 2000 lidí. V září roku 1968 bylo přímo v závodu v Mnichově Hradišti otevřeno učňovské středisko, které nabízelo tříleté obory v oblasti strojírenství. Do té doby probíhala výuka učňů mimo závod. Určeno bylo první patro ve starém objektu textilky. Po dobu trvání učiliště v jeho čele stály Miroslav Vacek a Jaroslav Havlík. Kromě výuky učňové absolvovali také lyžařské kurzy na souši. Jezdilo se i na kmelové brigády. V roce 1997 byla výuka učňů zrušena. Mnichově-Hradišťský Lias měl také vlastní mateřskou školu, která byla otevřena 17. září 1973. Na počátku 80. let měla 5 učitelek, 4 provozní pracovnice a navštěvovalo ji 70 dětí. V jejím čele stála Marie Kroupová, od září 1979 Dana Eiblová. Zdravotní středisko mělo k dispozici 2 ordinace praktických lékařů a také ordinace zubní. Lias zakoupil starou hospodu na souši v Jizerských horách, kterou přestavěl na rekreační objekt s kapacitou až 70 míst. Objekt využívali zaměstnanci závodu i školy z okolí. Závod také zajišťoval rekreaci dětí zaměstnanců v pionýrských táborech, a to jak vlastními prostředky, tak v jiných táborech. Vyráželo se i na letní rekreace na břehu Černého moře v Bulharsku. Lias podporoval výstavbu bytů pro své zaměstnance i objektů občanské vybavenosti. Již v 50. letech se staví bytové domy v ulici Studentská, Máchova, Stanislava Kostky Neumana a roste sídliště za Sokolovnou. V 60. letech výstavba pokračuje v ulici Mánesova, vzniká sídliště Lidická a staví se lité domky. Byl zvolen nový způsob stavby. Lití svislých a vodorovných ploch do posuvné formy. Ke konci 70. let se město rozrůstá o sídliště Jaselská.
Tentokrát skutečně nešlo o přestoupení dopravních předpisů. Byla to pouze nezbytná rychlostní zkouška nového prototypu nákladního automobilu Škoda 706 RT. Je to výsledek práce konstruktérů a dělníků národních podniků Lias. Vůz je velmi hezký. Kabina má panoramatická okna, 4 sedadla a sklopné lůžko. Dokonalé větrání, vytápění a vystavěný radiopřijímač zpříjemňují prostředí řidiči a spolucestujícím při dálkové dopravě nákladu, k níž je vůz především určen. Je tu zdokonaleno i automatické vyklápění nákladů a řada dalších zařízení. Po technické i vzhledové stránce je nový typ nákladního vozu Škoda 706 RT svědectvím vyspělosti naší automobilové techniky. Vlakové nádraží v Mnichově Hradišti, místo, odkud vyrobené liasky a související komponenty odjížděly do světa. Československo. Vozy Škoda 706 RT vyvážíme do celého světa. Tyhle jsou poslední z tisícové dodávky pro Sovětský svaz. Plánovanou zakázku splnili zaměstnanci závodu Lias v Mnichově Hradišti už 30. listopadu. Nové trambusy, jak se jim říká, budou dobrými pomocníky na sovětských stavbách. V roce 1969 oslovili vedení Liasu vedoucí pracovníci JZD Dolany s nabídkou spolupráce na vývoji silného traktoru pro orbu. Lias nabídku přijal a přislíbil technickou pomoc při stavbě funkčního vzorku. Táč se podařilo vyrobit ve velmi krátké době, na čemž měl velkou zásluhu vedoucí dílny ZD pan Žďárský. Bylo rozhodnuto o sériové výrobě. Výrobcem měl být Lias se všemi povinnostmi od výrobní dokumentace, zkoušek, homologací, výroby a prodeje. Velká pomoc přišla od státních traktorových stanic, které nabídly výrobní kapacity v Doksech a Mimoni. Byla vytvořena zvláštní konstrukční skupina kolových táčů. Jejím vedoucím se stal Milan Cameš ze skupiny motorů. V kolektivu byl karosář Oldřich Ment, inženýry Vostránský, Ota Karousek a dvě kresličky. S ostatním pomáhali konstruktéři z vozových skupin, mezi které patřil pan Karel Havlín. Ale i bez tradice se dá vyrobit dobrá věc, jako třeba traktor Škoda T180. Vyrobili ho v Liasu Mnichovo Hradiště za půl roku a má vynikající parametry. Při orbě do hloubky 25 cm má hodinový výkon až 2 hektary. Mohl být vyroben tak brzy, protože konstruktéři použili sériově vyráběných částí Škoda 706 a MB1000. Kabina je ze Zetoru a má větrání i topení. Motor s výkonem 180 koní a 10-stupňovou převodovkou systému Praga. Má pracovní výkon stejný jako traktor pásový, všechna kola jsou stejně velká a všechna poháněná. Přitom je rychlejší a má menší spotřebu, 17 litrů na hektar. O vzniku národního podniku Liberecké automobilové závody hovoří podnikový ředitel Liasu, soudruh Viktor Korecký. Výroba nákladních automobilů a autobusů má v Československu dlouholetou tradici. Největší její rozmach však nastal zcela zákonitě teprve po znárodnění našeho průmyslu. Původním centrem výroby nákladních automobilů Škoda byly Škodovy závody v Plzni a Mladá Boleslav a později výrobu této značky převzal národní podnik Avia Praha. Odtud byla rozhodnutím nejvyšších státních a hospodářských orgánů tato výroba koncem roku 1951 převedena do pohraničních oblastí Jablonce, Liberce a Mnichova Hradiště. Mozkem libereckých automobilových závodů je vývojová konstrukce, která se člení na konstrukci motorů v Jablonci nad Nisou a na konstrukci vozidel v Mnichově Hradišti. Zde se zdokonaluje současnost a rodí budoucnost nových typů nákladních vozidel a autobusů.
Od roku 1952 je závod 02 v Mnichově Hradišti největším závodem libereckých automobilových závodů. V tomto finálním závodě, který má moderní linku na montáž pneumatik, se kompletují valníky, sklápěče, tahače a účelové podvozky. Současně se zde vyrábí řada důležitých mechanických a montážních dílů. Veškeré automobilové rámy montované do nákladních vozidel jsou dodávány ze závodu 05 v Mělníce. Závod Mnichovo Hradiště produkuje ročně 14 000 vozových jednotek. Národohospodářská potřeba určuje v budoucnosti výrobu 20 000 vozů. Pro nejbližší budoucnost je výrazná inovace výrobního programu. Bude zavedena výroba 3 nápravových jednotek, modernizace vozidel a podvozků řady 100 s novým motorem, vzduchovým pérováním, sklopnou kabinou a mnoha dalšími technickými novinkami. Od roku 1969 spolupracuje národní podnik LIAS s STS v Mimoni a Doxech při výrobě těžkých kolových tahačů, které se staly pro svou vysokou kvalitu nezbytným pomocníkem našich zemědělců, stejně tak jako speciální zemědělský vůz MTSP27 s velkoobjemovou nástavbou. Inovace traktorů počítá v bezprostřední budoucnosti s využitím i v dalších oblastech národního hospodářství. Technické vlastnosti vozů LIAS se pravidelně testovaly různými způsoby. Mimo jiné v Jizeře, na Hoškovickém letišti, ale také v rámci mnoha uskutečněných expedic. Pátého května brzy ráno jsme přejeli na Dukle naši státní hranici. Uvítalo nás deštivé počasí. Po nezbytných celních formalitách jsme zaparkovali auta a šli si prohlédnout dukelský památník.
A pak už byl čas na snídani, na každodenní zdravotní prohlídku, na úklid aut a uspořádání zavazadel. Do Prahy nám zbývá už jen necelých 800 kilometrů, což je vlastně maličkost proti tomu, co jsme doposavat ujeli. Takže teď už můžeme říci, že se nám expedice vydařila. A jaký na to mají názor dva důležití členové výpravy, Ota Schober, navigátor, a vedoucí expedice Antonín Francouz, předseda okresního výboru Socialistického svazu mládeže v Jablonci? Předpokládali jsme, že pokud se týče trasy, největší problémy budou na území Sovětského svazu, kde tedy jsem ještě s automobilem neměl nikdy možnost jet, takže vlastně celou trasu jsem připravoval, celý itinerář jsem připravoval podle sovětského autoatlasu. K našemu překvapení však trasa proběhla velmi hladce a průjezd byl velmi rychlý, protože prakticky na každém okresu, v každém městě si nás předávali automobily GAIG, Gasudárstvěné autoinspekcia. Takže vlastně celý Sovětský svaz jsme projeli po středu dálnic velmi vysokým rychlostním průměrem, někdy až 60 až 80 km v hodině, což tedy pro tyto nákladní automobily je dost vysoký rychlostní průměr. Jsme velmi rádi, že jsme celou trasu projeli bez nehody a prakticky bez jediné sebemenší poruchy. A ještě předtím, než se všichni rozutečou do svých aut, zeptám se Honzy Adama, zkušebního řidiče Liazu a bravurního řidiče největšího auta expedice, jak byl spokojen se svým vozem. Je to tahač nové typové řady 100.45, který se montuje v závodě Lias Smíchovo Hradiště. S tahačem máme ujeto 8000 km a to počítám i s tou přípravou. A zatím jsme s tím velmi spokojeni, neměli jsme ani jednu závadu. Věřím, že to dojedeme až do konce. Dlouhá alej třešňová topila se v bílých květech a já v 17 letech s tebou tam stál, lásky se bál, bála se stež. Dlouhá alej třešňová vzpomene si sotva asi, proč jsem nedbál na počasí, když hlavu mou rozpálenou pochladil den. Dostaneme se k ním pohodlně autem. Vysoké jsou od 62 do 137 metrů. A pohled na ně dává člověku pocit vlastní nepatrnosti. Poslední pohled k pyramidám a expedice Korál se loučí s Káhirou. Míříme na východ k Sinajskému poloostrovu. Thank you.
Asi tou vůbec nejtěžší zkouškou byla účast na závodu Rally Paříž-Dakar. Nedaleko Paříže se po vyznačené cestě vydává na nejdelší závod v poušti 150 motocyklů, 370 osobních automobilů a za nimi 55 nákladních automobilů. Do tohoto dobrodružství se poprvé pouštějí i dva nákladní automobily značky Rias 4x4. Posádky Liazu si pro tuto první účast dali za prvořadý úkol dorazit do Dakaru. Úkol to bude náročný. Na startu jsou mezi slavnými i neznámými soupeři i oba nákladní automobily Liaz. Číslo 626 pilotuje smíšená posádka Francouz Alain Galland a naši inženýři Zdeněk Kovář a Josef Brzobohatý. Číslo 627 řídí inženýr Josef Fencl a automobiloví jezdci Jiří Moskal a Jaroslav Joklík. Po tomto velmi náročném úvodu je trať mnohem rychlejší. Oba nákladní automobily Liaz sériové výroby s jejich šestiválcovým motorem diesel turbo o výkonu 350 koní při vlastní hmotnosti pod 8 tun překračují rychlost 130 km v hodině. Ovšem, kde se zvyšuje rychlost, musí se zvýšit i ostražitost. Je třeba dát si pozor na nástrahy a nezabloudit. No a jinak ten příjezd do toho KS, ten byl pěkný, přes ten most a přes vodu. No tam jsme se, a přijeli jsme tam za dne a trochu jsme se tam teda zrepasovali, to bylo dobrý. Takový, ještě dneska, kdyby byla taková, bylo to dobrý, tak jsme přestáli snad nějak. No, to nějak dojet. Jo. No jinak se nám asi líbila, protože jsme neměli problémy. Tyhle ty etapy. Nebylo to tak děravý jako. Nebylo to děravý s autem. Teda děravý. Děravý to bylo, děravý to bylo hodně, ale neměli jsme problémy s autem. Nebylo to na velké trapě. Taky jsme si zabloudili trochu, ale nebylo to tak strašné. Oba nákladní automobily značky Liaz 4x4, které se poprvé zúčastnili rally Paříž-Dakar, nejtěžšího rally na světě, dorazili. Zařadili se mezi těch několik desítek, co obstáli ve všech zkouškách. Tento první pokus je korunován naprostým úspěchem. Nákladní automobil Liaz přijedou příště znovu. Posledním sestaveným automobilem v mnichovo-radišském Liazu byl speciál Martina Macíka pro dakarskou rally. Bránu závodu opustil 5. září 2003. Dodnes existuje a je stále připraven jet Dakar jako asistenční vozidlo. V roce 1992 byl státní podnik privatizován, majoritním vlastníkem však zůstal stát. K plné privatizaci došlo až v srpnu roku 1995, kdy Škoda Plzeň získala většinový podíl akcí a kruh se uzavřel. Společnost, jejíž název byl pozměněn na Škoda Liaz akciová společnost, se vrátila opět k osvědčené značce okřídlenému šípu. Škoda Liaz, akciová společnost, má v současnosti přibližně 3000 zaměstnanců a produkuje ve čtyřech závodech vznětové motory, nákladní vozy, návěsy, přívěsy a nápravy. Všechny uvedené komponenty jsou projektovány na konstrukčním a vývojovém pracovišti za pomoci nejmodernějšího počítačového vybavení. Po roce 1989 se otevřely nové možnosti spolupráce se světovými firmami, jak v oblasti příslušenství, elektroniky, materiálů, tak i technologií, což umožnilo vývoj zcela nové koncepce kabiny pro užitkové vozy Liaz. Chtěl říct, že jsme se dožili fantastického okamžiku, kdy nám vyjelo auto tak nový, jako jsme tady vlastně neměli možná 30 let. Takže vzpomeneme těch okamžiků, kdy vůbec byl založený Liaz, kdy byla teda Matesi, nebo MTčka první, potom softová řada a teďka tohleto auto. Tohleto auto je navíc nový ještě tím, že vlastně ta kabina je dělaná z nových technologií, plasty a hliník. To znamená, je to jakási možná sama novinka, která
mám pocit, zaujme jak svým tvarem, tak svojí strukturou a svojím vybavením Evropu minimálně. Sena, to je nový název pro stroj, jehož ambicí je nenechat kámen na kameni na trhu tahačů kamionů. Testovacím polem obchodního úspěchu jsou závodní okruhy a Škoda Xena přijala výzvu nejproslulejších značek a soutěží s minimem úprav a v podstatě sériovým motorem. Nové modely, inovace, revoluční řešení, převratné změny. To je Škoda Xena, vlajková loď nové řady 400, dílo konstruktérů a techniků akciové společnosti Škoda Mnichovo Hradiště. Dílo, které si rychle získává obdiv a úctu. Škoda 400, tak zní oficiální název nového tahače, vlajkové lodi vozů akciové společnosti Škoda Mnichovo Hradiště. Výjimečná tvůrčí invence je na první pohled patrná také v interiéru kabiny tahače. Designérům se i zde podařilo dovést své nápady k dokonalosti. K prostornému interiéru dominují dvě anatomické sedačky. Zcela nově je vyřešena palubní deska se zapuštěnými přístroji. Všechny ovládací prvky jsou dobře přístupné. Účelně a vkusně je umístěn displej palubního počítače, informujícího řidiče o spotřebě, teplotě uvnitř i vně vozu a poruchách osvětlení. Počítač rovněž plní roli takzvané černé skřínky a zabezpečuje vozidlo proti odcizení. Součástí výbavy je klimatizace, přehrávač, lednička a další vymoženosti. V zadní části prostoru jsou umístěna dvě pohodlná lůžka. Na mezinárodní výstavě užitkových vozidel v Hanoveru získal vůz zaslouženou pozornost. V roce 2004 zasáhl areál již nefungujícího Liazu požár. Bojovalo proti němu 20 hasičských jednotek. Druhého října 2022 sice Mnichovo Hradiště přišlo o svůj symbol, který představoval liazský komín. Tradice Liazu ale zdaleka nekončí. Příkladem jsou srazy liazáckých hračenců, kteří historii této vyhlasné firmy budou navždy připomínat.